Věříte na salám? Někdy je to, co vidíme, tak neskutečné, že tomu odmítáme uvěřit. Ale pokud to, co je, vlastně není, co se pak skrývá ve stínu Big Macu? Generace a generace nechtějí vidět, že je něco víc než jen burger. Přitom důkazy mluví jasně. Zelenina je všude. Najdete ji i v Big Macu. A máme snad věřit, že je to jediná zelenina. K čemu by pak v Mekáči byly vidličky? Samozřejmě na salát. Ale to nám tají. Co se tedy skrývá na slepém místě meníček? Celý svět před salátem už roky zavírá oči a hypnoticky tvrdí, že neexistuje. Jenže... Pravdu o salátu máme stále před očima. Nedá se před ní nikam utéct. Šifrované zeleninové kódy jen musíme umět správně číst. Salátu totiž vždycky byl, je a bude. Stačí se mu otevřít. Salát je takový, jaký chceš, aby byl. Se zálivkami všech barev a chutí. Nesoudí, jestli máš rád grilovaný, smažený nebo ještě více zeleninový. Salát je tu pro tebe jako volba. Když je ti těžko i lehko, dává nám sílu čedaru a moudrost okurky. Salát se ti vždycky přizpůsobí. Tajná podzemní společenstva králičích pacek nás můžou přesvědčovat, že salát není pro všechny, ale oni si ho jen chtějí nechat pro sebe a snaží se nás mást novou důmyslnou recepturou a krabičkou. Salát nemá být jen pro trávocentrické elity, které ho uctívají v rukolových kryptách a plánují nás o něj úplně připravit. My si zasloužíme nový, chutnější a ještě zelenější salát. Musíme prozřít a zbavit se zeleninové doktríny, vidět pravdu, kterou máme celou dobu přímo před očima. Nemusíte věřit všemu, co se říká, ale na každém lístku je trochu pravdy. Běž se přesvědčit na vlastní oči, ale dej salát. Salát je láska. Láska to je salát. Všudy přítomná salátová láska. Musíš mu věřit. Přidej se k nám. Nech sebou prostoupit salát. Salát je vyšší pravda. Je skutečný, je čistý, je refresh. Salát. Hledej a najdeš ho na menu boardu. Mm.